Ahoj lidi, já vás tady vítám u tohohle videa, kde si teda ukážeme, doufám, že se mi to podaří, jak z tabletu, který mám, tak nemůžu říct navíc, ale jak si z tabletu můžu udělat další jakoby monitor, který potřebuju na práci, když mám tady dva monitory, tak stejně přesto se mi hodí nějaký ještě něco navíc, nějaký displej. Já mám tablet, který moc nepoužiju, tak proč by měl ležet někde v šuplíku? Půjdeme na Google Play. Tak, pardon, já jsem si musela přenastavit tady kamerku. Takže najdeme si aplikaci, nebo stáhneme, která se jmenuje Space Desk. To je ta přesně ona, tady tahle ta aplikace. A stáhnu si ji do svého tabletu. A to je nějaká aplikace, která by mi měla pomoct s tím, abych mohla tenhle ten tablet používat jako tady to máme napsaný monitor, display, extension screen, jako rozšířenou obrazovku. Tak, máme to nainstalovaný. Otevřít. Tady mi to říká, Android app can only connect to Space with Windows driver. Takže tahle ta aplikace jenom se může napojit na Windows driver. To znamená, že musím jít na svým počítači, tadyhle na ty stránky www.spacedesk.net a tam si stáhnout driver do počítače, aby se tenhle ten tablet mohl prostě spojit s počítačem. Takže tady máme spacedesk.net. A vyjede nám tady tahle ta stránka a co si potřebujeme stáhnout je tady nějaký si ty drivery pro vaše Windows. Je tady 10 a 11 64 bitů, 10 11 32 bitů Windows 8. Já mám Windows 10 64 bitů, takže tahnu tohle. Takže tady už to mám. Tady mi vyskočilo okno na druhý monitoru, tak ho dám sem, ať víte, co to vyskočilo. Tady dám next. User licence, I accept, přijímám. Install. Takže instalujem tady tenhle ten Space Desk. A snad se mi to tam vleze. Tady mi vyskočilo jenom tady tohleto okýnko. Dám ano, jako správce si tě můžu to povolit. Tak. Tak po nainstalování teda tohohle driveru do počítače se mi tady na tabletu objevilo nejdřív tady nebylo nic tady v tomhletom jako je připojení, ale zavřela jsem si tu aplikaci a znovu otevřela a objevilo se mi tady connection, což by měla být ten na můj počítač. Teda tablet se mi připojil, že když si podíváte na moji monitory dva, tak to mám nebe a tady tohle mám jakoby kus. Možná asi to chápe, že ten tablet je prostě tak někde tady, tak jako ještě tak nahoře. Tak teď tady mám dva monitory a jeden tablet, který vlastně tou tapetou akorát dál pokračuje. I když je prostě malinkatej, ale tak dalo by se říct, že prostě tenhle ten je první, tenhle ten je druhý a tenhle ten je třetí, tak jak to jde, tak ty oblaka tak dolů. Jak můžete vidět všechny ikonky, které jsou na monitorech, tady dole, třeba na liště základní, tak se objevily i tady na tabletu. Všechno je v pohodě, myška, kterou mám tady na monitoru, kde je, tady když jdu dál, taky bych ji měla mít i tady. Tady, je tam. Tady si to dám a můžu se s tím pohybovat, když to dám takhle. Tak, super. Takže je to dobrý, když už třeba, ať už třeba pracujete, nebo hrajete hru, nebo něco, máte prostě víc místa a vědět, co se vám děje na počítaču. Takže
skvělá apka, takže doporučuji vám všem, pokud máte nějaký tablet, který vám zbytečně leží v šuplíku, tak ho použijte. Na to byl vyrobený. Tak čau.